De la magie, ça te parle? Non, mais je te donne, non. Ah, venez là, les médias, t'as admis cela, tu m'as dit. Au cas où c'est Peter. Super. Mais c'est mal, quoi, ça. Co děláte, vole? Healuje. Teď jsem to říkal, vole. Ne, on nemůže jít na to TFK. Už to zmizlo? No, jako ty to kokota nevidíme. Ne, jestli je tady dokonce. Ale mě to nemizí z toho ačivu. To je jedno. No, ten bucket list. No. A v tracku ho máš? Jak v tracku? No, pak dostaneš ačivu. Jo, to nemám, no. No, ono ti se... Ne? No já vím, ale já jsem si nebyl jistý tím lepším místem, víš? Určitě ho dostanu. Jo, jo. Já jsem to neměl předtím v tracku a dostal jsem. Já vím, kde ten. On musíš tam nahoru. Než on jako kdyby on tím musí projít, víš? Co tam ještě chybí? Já vím. No a? Kolik to tam chybí? Dobře. Já myslím, že jedno by mělo být... Tady jak jste? Tady ne. Tady. To se na katáči musel... Tady. Se na katáči musel dělat pěkně na piču tady, co? Zmizlo? Ne. Ne. Já musím až sem, tak tady stojíme my. Ne, kretem. Ale já už jsem tam byl, víš? Ale on tam furt nebyl. Už? Jo, už, jo, už. Jak se jmenuje ta zóna? Ten Bad Deluxe Lair. Path of Corruption. Jo, myslíš ten poslední? Aha, promiň. To se bude tam. Prostě. Lair of Order. Co se vlastně stane, když se on dispavne? Všem se ten achievement zruší? Než ho zabijem? Jo, jak dispavne? Jakože nám se stalo... Milton Fields. Právě, že nám se stalo to, když jsme to šli se Shagame, že se to i dispovlo, víš? Je to ono? Ne. Ne. To je... Není to nahoru u toho Alice Razora? Nebo tam už jsme byli? Jo, já jsem nedal nějak pozor. Flamebridge má... To nepamatuju. Jo, ale to ani na tým opět není. To je to se mnoho, ne? Já kde ta poslední byla. Mám se nechal kudu na internet? Jo, jo. Okej. Okay. Kdyby to našel už. To nemám, pojď. Jde tam nahoru. Aha. Kam?
Co to tady je vůbec za portál, no, nebo co? Ještě ne. Už jo. Tak jdem na to. Jej. Tak teď kdo to pokazí, co?